Dobré odpoledne, vítám vás u sledování City Cocktailu. Doufám, že stejně jako já jste z víkendu nabiti energií a tak se těšíte, jak zmáknete ten pracovní týden. A protože vyjíždíme trošku později, než je obvykle, tak nebudu zdržovat, protože máme pro vás program opravdu nabitý. Takže pojďme rovnou na to. Prezidentské volby ve Spojených státech doslova a do písmene klepou, co klepou, přímo bouchají na dveře, protože už zítra si budou američtí voliči rozhodovat o tom, jestli si Obama udrží své teplé místečko, nebo se bude muset z Bílého domu pakovat a jeho místo zaujme Mitt Romney. Více nám k předvolební atmosféře prozradí náš spolupracovník Dušan Neumann. Dobré odpoledne, respektive dobré dopoledne. Dobrý den. Jak podle vás zamíchalo řádění hurikánu Sandy s předvolebními preferencemi? Zpočátku se zdálo, že to spíše pomohlo prezidentu Obamovi, který se nad místem katastrofy objevil i ve vrtulníku a pohovořil s několika záchranáři. Ovšem vzhledem k tomu, že ta rekonstrukce a záchranné práce pokračují poměrně pomalu. Ve státě New Jersey je pořád ještě asi 30% obyvatel bez elektrického proudu, tak ta pomoc prezidenta Obamy není už zdaleka tak favorizována, jako byla. A dnes prakticky jsou oba kandidáti přesně vyrovnáni. To znamená i v té statistické chybě 47-47. Tak o to dramatičtější to samozřejmě bude. Říká se, že se v boji o prezidentské křeslo, že jsou povolené všechny prostředky. Tak jak probíhal souboj mezi těmito dvěma kandidáty? Vybočil nějak tento souboj oproti třeba těm předchozím? Je daleko intenzivnější a třeba říci, že ze strany prezidenta Obamy i daleko agresivnější. Tady neuplyne půl hodiny, aby mi nezvonil telefon a neozval se buď Clint Eastwood, Pat Boone, Mitt Romney nebo prezident Obama a vyzýval mě, abych šel zítra volit. Osobně si myslím, že lidé, kteří se ještě nerozhodli, koho budou volit, tak o té politice moc nevědí a vlastně by ani volit neměli. No tak tomu říkám opravdu pořádná předvolební masírka. Řekněte, je v New Yorku cítit předvolební atmosféra? Přece jen ty poslední dny se zřejmě lidi starali o úplně jiné věci. Zatím nikoliv, protože ty volební místnosti se otevřou až zítra. Všude jsou volební štáby ovšem připraveny. Volí se v obecních místnostech, většinou tedy v hasičárnách a ve školách, čili školy ty jsou ještě obsazeny a v hasičárnách jsou ještě zaparkována hasičská auta. Takže zvenku vidět není nic, kromě tedy těch plakátů, kterých je opravdu hodně. Prozraďte mi váš soukromý tip, ten mě opravdu zajímá už kvůli tomu, že to je tak vyrovnané. Takže jak to bude? Obama obhájí svůj post nebo si myslíte, že to přece jen projede? Dneska to vypadá, musím říci, že ty náznaky a ty jsou jako vnější. Prezident Obama poslal do Pensylvánie, která je tradičně demokratická, ještě před měsícem tady měl 7% náskok, tak jsem poslal dneska Billa Clintona, aby honem zvýšil jeho popularitu, protože i ta Pensylvánie vypadá, že by se mohla zvrátit na Romneyho stranu. Čili podle mne to vypadá tak, že Romney má malinkou převahu, že by mohl vyhrát. Dušane, já vám moc krát děkuji za váš čas a určitě vám zavoláme třeba zase chvilku po prezidentských volbách, jak to tam celé dopadlo, mějte se krásně a zase někdy naslyšenou. Ano, zatím naslyšenou. Neštěstí přímo na míru, stránky popsaný kvalitní křídou, věci objednaný, druhej den přijdou, pošťák zazvoní, zásilka expresní, dobrý den, nesu vám léky na pár.
naše sny stačí rozpalit a trochu zapít. Co se pak bude dít, vás nepřekvapí. Harley není jenom super silná a skvělá a taky drahá mašina, ale taky jedna z předních českých, může to kluci říct, rockových kapel, že jo? Tohle je rock, že jo? Jo, takže Tonda Rauer, kytarista. Ahoj. A Tomáš Hrbáček, zpěvák. Ahoj. Kapely. Tak kluci, to, co jsme hráli, to samozřejmě není náhoda, protože to je vaše novinka, váš nový videoklip. Je to videoklip taky k písničce z nové desky? Jo, je to videoklip z nové desky, úplně ne tak, jako ta deska už asi půl roku na světě, malinko. Tak to je furt nová, hele, to je furt, to furt, furt je poslední, teda každopádně. No, takže nový videoklip desce, no, poslední desce. OK, Tondo, ty jsi jeden ze zakladatelů kapely Harley, můžu tak říct, viď? Jo, já už jsem tam. Zní jako praotec Čech, ale jako je to tak, jsi prostě jeden z zakladatelů kapely. Jsem poslední z té první sestavy, která byla. Která byla a která vznikla kdy? To bylo v roce 1995. Takže rychlý počty, 17 let. Takže 17 let, ta sestava se v podstatě párkrát od té doby změnila. Nejzásadnější věc byla výměna zpěváka, kdy před 7 lety přišel Tomáš k nám. A poslední změna v kapele přišla zhruba před rokem, kdy jsme měnili kytaristu, přišel k nám Milan Hofman. Kluci, co hrajete? Jako my jsme to samozřejmě slyšeli, ale jak vy to cítíte? Hrajete český rock? Já vím, že jsem to řekl jako mírně pejorativně, ale nebylo to tak myšleno, jo? Hrajete český rock? Asi jo, viď? Já si myslím, že hrajem, že jsme prostě klasická česká rocková kapela, hrajem rockovou muziku a český text, já zatím nic divného nevidím. No, divný je, že já jsem vás neznal, ačkoliv bych měl se o to snažit a cítím tak veliký nedostatek, protože když jsem se potom díval na YouTube na počty sledování vašich klipů, které jsou několika set tisícové nebo milionové dokonce, to znamená, že ta vaše divácká vůbec je docela slušná, hrajete hodně? Hrajeme dost, vlastně řekl bych, že se ani nestěžujeme, co se týče, tím nechci říct, že by to nikdy nemohlo být lepší, ale jako ty návštěvy jsou... Už vy ani promo nepotřebujete žádný, vy to uhrajete, no, tak... na rozdíl od jiných televizních hvězd, který pak na koncertě nemají vůbec nikoho, že jo? No, tak jako s koncertama jsme spokojení, lidi chodí, řekl bych, v rámci celé té republiky, kterou jezdíme, a občas se podíváme i na Slovensko, musíme zaklepat. Já si myslím, že to je fakt dobrý, jo. To mě zajímá, Tondo. Když jste tu kapelu zakládali, co jako byly ty ambice, jo? Udělat dobrou českou rockovou muziku, a to znamená jezdit, ale jenom Česko. A nebo udělat muziku, s kterou se dá třeba vjet i ven, protože obecně pro český kapely je vždycky těžký jet ven s muzikou. My jsme měli ty ambice v podstatě na Českou republiku nebo Československou republiku, nebo Česko a Slovensko, takhle. Protože já jsem třeba zastánce českých textů a vždycky jsme v té kapele český texty měli rádi a tím pádem samozřejmě ta kapela je omezená na ten český trh, kde tomu ty lidi rozumějí, ale my jsme tady všichni doma a baví nás rád tady. Jak je to s vaší diskotékou? Kolik máte na kontě desek za těch 17 let fungování? Máme 10 řadových desek plus jednu bestovku. Tomáši, když jsi dostal nabídku zpívat v téhle kapele, váhal jsi, neváhal jsi, bylo to pro tebe jasný, že jsi to tam šel. A hlavně znal jsi Harley předtím? Znal jsem Harley, my jsme se potkali několikrát předtím, než jsem tu nabídku dostal a neváhal jsem dlouho. Jako, ono to nebylo tak jednoduchý úplně na začátku, ale nakonec jsme se domluvili. Jako, zaplať bambu. Se dopadlo to, je to tak, jak to je. Já jsem za to rád samozřejmě, já jsem v té kapele už dneska 7 let a zažil jsem tam spoustu super věcí a myslím si, že se spoustu věcí povedlo za tu dobu, takže já jsem za to rád. No. Hele, hodně kluků, zpěváků rockových kapel
často potom projdou i muzikálovou scénou, protože prostě ty hlasy bývají hodně silné a pro muzikál úplně ideální. Co tebe lákal někdy muzikál, absolvoval si třeba nějakou takovou zkušenost? Já bych pravdu řekl, tak mi to nikdy nějakým způsobem neoslovovalo úplně. Za prvý jsem teda nedostal ani žádnou nabídku, nikdy jsem se o to ani, abych pravdu řekl, nesnažil. Kdybych takovou nabídku dostal, myslím si, že bych ji asi ani nevzal. Já jsem v Harley-Jagge spokojený a mě to úplně ke štěstí stačí, takže asi tak. No. Tondo, jak dlouho tenhle ten klip, který vidíme, vznikal? Vznikal strašně dlouho, co se týče scénáře, protože my jsme se fakt na tom dohadovali třeba asi 5 měsíců, o čem ten klip by měl být, než jsme se dobrali k tady tomu scénáři, který v koneční fázi byl natočený, ale jinak vlastně od té doby, kdy jsme se dohodli, jak ten klip má vypadat, celkem rychle. Kluci, uteklo mi to s váma strašně rychle, bohužel více toho tam fakt nevejde dneska, to si ty koktejlu, takže se musíme potkat prostě příště ještě. Mějte se krásně. Místo, my ti ještě, aby jsme si udělali reklamu, tak když by si se nudil 9. 11. teďka v pátek hrajeme v Praze v Belích, takže se připodívat. 19. 11. se uvidíme. Mějte se krásně, kluci. Díky, ahoj. Čau. Díky, ahoj. Podle vás největší Čech v dějinách naší země. Pokud typujete Bedřicha Smetanu, Karla IV. Nebo dokonce Karla Gotta, jste na omylu. Tím největším je totiž bez pochyby Jára Cimrman. A právě této postavě mnoha talentů je věnována výstava, která má asi za půl hodiny vernisáž Prostějově. No a více nám už prozradí kurátor výstavy Václav Horák. Dobré dopoledne. Haló, slyšíme se? Tak to vypadá, že se neslyšíme. Ano, nevadí, třeba se uslyšíme za malou chvilku, protože já tady mám svého dobrého kamaráda, Frantu Kunu, který je tady ukrytý. Přichází. Teď aspoň vidíte, jak to tady děláme. Ahoj, Franto. Čau. Tak, Františku, aspoň budeme mít víc času na tebe, protože ty si vždycky připravuješ zajímavé typy sportovní. Ale mě to nedá. My se musíme vrátit k tomu Fed Cupu. Ty jsi viděl včera jenom ten druhý zápas, že? Já jsem viděl zápas první v sobotu. Jasně. A pak ten nejdůležitější, Lucky Šafářový, ten poslední, tu kanonádu. Ty jsi udělal best of, prostě. Tak. Klasický best of. Přesně protože, tak. Protože je pravda, že v neděli s tou Petrou Kytovou to bylo trápení a mě jí bylo strašně ale líto. Bylo to takový, no, já jsem o tom teda četl, já jsem to neviděl, ale... To bylo šílený. Pak už jí došly i síly člověče a nemohla se ani vztekat. Tak to už je výraz absolutně zoufalství. No ale ty Luce tam všechno padalo. To bylo prostě den D a to říkali i ty komentátoři, co jsem poslouchal, takže nezažili její takovejhle výkon ve Fed Cupu a je aspoň dobře, že má pocit, že to nestojí pořád jenom na Petře Kvitové a že aspoň máme vyrovnanou dvojici, která může ty Fed Cupy vyhrávat třeba, nevím, ještě 3x, 4x. Proč ne? Ty osobně si typoval to vítězství, holek, jako byly mírné favoritky. S Aničkou minulý týden a říkal jsem, že vyhrajou. Jo. A myslel jsem si, že bude muset rozhodnout 4 hra, ke který teda naštěstí nedošlo. Pardon, vsadil jsi si? Ne. Nesázíš nikdy? Já jsem si vsadil nedávno, asi po 3 letech, a 6 zápasů mi vyšlo a ten poslední dal jsem, že vyhraje Bayern Mnichov. A měl skóre 26-2 z 8 zápasů a prohrál doma po 23 letech s Bayerem Leverkusen 1-2. Ježkovi oči. Mohl jsem vyhrát tak, asi 300. No a je to znamení, že nemáš prostě sázet. Pojďme k těm akcím, které jsi připravil. Já mám akci, je to sice na příští týden, ale to nevadí, protože to souvisí s nákupem lístků. Výborně. Na přátelské utkání české fotbalové reprezentace se Slovenskem. Takže derby. Hraje se ve středu 14. v Olomouci na Andrově stadionu od 17.30. Lístky už jsou v prodeji od 1. listopadu a záměr je takovej udělat lístky relativně levný a dostupný pro všechny, aby se co nejvíc lidí přišlo podívat a aby se ty lidi tak trochu natáhli na tu kvalifikaci, která bude pokračovat
po novém roce. Hrajeme v březnu s tuším s Dánskem doma. Tak oni kdyby to šoupli tady do Prahy na Letnou, tak ten stadion nebude ani poloprázdný. Co jsme asi tak. Tak snad v Olomouci přijde, no, lístky stojí od stovky do 200 korun, 100, 150, 200. Já si myslím, že možná by na stadion mohli přijít i odpůrci trenéra Bílka, jo, jo. Protože je to spojené s tím, že Pelta poprvé nevyloučil, že by možná klidně jakože Bílka odvolal, kdyby to dopadlo jo špatně. Já si myslím, že to si vymyslel moc hezky. To by šlo takhle udělat. To by šlo, takže možná dorazí lidé. Popravdě řečeno, Jiráček je teď zraněný. Jo, jo. Takže kdo ví, kdo tam přijde, v jaký sestavě budeme hrát. Ale každopádně je to derby, což si myslím, že by pořád mělo táhnout lidi, i když je to jenom přátelák. A je to poslední možnost, kdy vidět český národňák v tomhle roce. Tak pojďme dál, protože máme už jenom relativně chvilku. Jdeme dál. Znáš víc, co je disc golf? Disc golf? Ano. Golf vím a vím, co je disco, ale disc golf mi nic neříká. Povídej. Je to kombinace golfu s házením létajícím talířem. Mm. Cílem je, má to podobný nebo stejný pravidla jako golf, na co nejmenší počet pokusů překonat nebo dostat ten létající talíř do jamky. Tady myslím, jo, že koukáme. Jo, na to no, díváme. A Ježkovi snaží se jako ty tvůrci tratí vymýšlet co nejbizarnější místa, a cílem je prostě dostat létající talíř do toho koše, co vidíte. A já teda mám konkrétní pozvánku na dva turnaje. V sobotu 10. listopadu se konají oba. Jeden na Žižkově, park na Pražance, Praha 3. A druhý jmenuje se Havířov Open. Takže doražte na Žižkov a do Havířova. Můžete to vyzkoušet. No, vypadá to zajímavě, někde mezi stromkama. Jo, tak každý házel létajícím talířem jako malej, tak aspoň si to můžeme zkusit. A poslední tip, který pro nás máš? Poslední tip, já ho shrnu rychle do dvou. Ano, velmi rychle. Ano. Ve florbalové extralize se v rámci 9. kola hraje přímý souboj o první místo ve čtvrtek v 18:30 Vítkovice Tatran Střešovice. A ve středu česká hokejová reprezentace začíná Eurohockey Tour v Liberci v 18:30 zápasem proti Švédsku. Plekanec, Židlický, Pavelec, Hvězdy z NHL, Švédsko přijede taky nabitý. Obhajujeme vítězství v Eurohockey Tour. Takže ve středu v Liberci. Krásně, Františku, já děkuji za to, že jsi k nám dorazil. Čau. Měj se krásně, uvidíš se v pondělí zřejmě s kolegyní Janičkou. Rád. No a my teď se zkusíme opět navázat na kurátora výstavy pana Václava Horáka. Výstava, která je věnovaná neuvěřitelně slavné postavě Járy Cimrmana. Takže dobré odpoledne. Dobré odpoledne, já vás zdravím. Prozraďte, kde přesně se výstava koná a co vše je na ní k vidění? Takže výstava se koná v Muzeu Prostějovska v Prostějově v budově takzvaného Špalíčku. A můžeme tady vidět spoustu věcí, které souvisí s působením Járy Cimrmana a také mimo jiné představení her divadla Járy Cimrmana. Kolik těch exponátů bude k vidění? Je to takzvaná malá výstava, to znamená pár kousků, nebo jste si dali práci a udělali výstavu opravdu velikou? Tak je to především, musím říct, že to je výstava převzatá, kterou vytvořilo divadelní agentura Echo, což je programová agentura divadla Járy Cimrmana, takže oni sbírají ty předměty, dohledávají, že jo, co souvisí s působením Járy Cimrmana a mají toho opravdu hodně. A my jsme trochu limitováni prostorem, čili nevešlo se nám sem úplně všechno, co bychom chtěli, nicméně těch předmětů je zde k vidění opravdu dost. Prozraďte, dorazí na vernisáž i někdo z objevitelů Járy Cimrmana? Ano, přivítáme zde pana Zdeňka Svěráka, takže myslím si, že to je hlavní představitel. A také přijede pan Václav Kotek a ještě pan Škrdland. Takže silná sestava. Já vám, pane Horáku, moc krát děkuji za váš čas. Mějte se krásně, ať se vydaří ta vernisáž a ať samozřejmě ta výstava má co největší návštěvnost. Někdy naslyšenou. Ano, děkuji vám, naslyšenou. I další telefonická pozvánka bude na výstavu. A opět se vydáme na Moravu, tentokrát do Prostějova, konkrétně do Galerie Rubikon, kde má výstavu přední výtvarnice Emma Strncová. No a více se dozvíte od Bronislavy Poločkové. Dobré odpoledne. Haló, slyšíme se?
Opět se neslyšíme, ten šotek dneska řádí, takže nevadí, možná se ještě dovoláme, ale teď si pustíme Skútr, protože november není jenom november, on je to i Movember, což je měsíc knírů. Více už s příspěvkou Katky Polákové. Ahoj, já vás zdravím a blíží se nám listopad a možná jste si všimli, že během tohoto měsíce si spousta mužů nechá narůst knír. A není to náhoda, protože během listopadu probíhá akce zvaná Movember, což je kombinace slov mustache, neboli knír, nebo slangově taky mou, a november, neboli listopad. A je to akce, která se snaží šířit povědomí o rakovině prostaty a vůbec se snaží o nějakou prevenci. Je to celosvětová akce, ale teď poslední léta je populární u nás v Česku. A já mám dneska tu čest vedle sebe přivítat zakladatele vůbec Movembru z Austrálie, tady JC, já ho zdravím. Hello JC. Ahoj JC. Hlavním posláním Movembru je šířit povědomí o rakovině prostaty. Je to celosvětový projekt, ale v Česku se stále jedná o poměrně novou záležitost. Můžeš nám říct něco o historii Movembru? Czech Republic, it's still quite really new. Can you tell us something about the history of Movember? Yeah, we started in Australia. Jasně, začali jsme s tím v Austrálii v roce 2003 a bylo nás jenom 30. Najednou je to ale už dost velký projekt. Za poslední rok jsme vybrali víc než 92 milionů eur po celém světě. Už to děláme 10. sezónu a je to hlavně o zdraví mužů. Každý 4 hodiny totiž víc než jeden muž zemře na rakovinu prostaty. A navíc každý rok jich v Česku onemocní okolo 5 000. Takže je to hodně vážná záležitost. Ale Movember je taky o zábavě. A proto si necháváme narůst kníry. Každý má 30 dní na to se neholit a nechat si narůst knír. Pak se u nás zaregistrovat a užít si trochu zábavy. So you got 30 days to clean shave, grow, and get registered and have some fun. I know that this event, it's the whole month event. Vím, že se jedná o celoměsíční záležitost a loni byly v rámci Movembru pořádány různý párty. Jaký aktivity jsou tedy letos spojený s Movembrem? So we have a launch party, so we get together with Mo Bros and Mo Sisters. No máme toho spousta. Dneska máme startovací party, kde se sejdeme s mou bratry a mou sestrami. Během měsíce pak máme různý večeře, posezení, party v kostýmech, tak spoustu šílených věcí, taky skateový a snowboardový party. Zkrátka spoustu nejrůznějších událostí pro různý lidi. Je to prostě 30 dní, kdy si necháváme na růst knír a bavíme se u toho. Taky vím, že i ženy se mohou připojit k Movembru. Jak se tedy mohou zapojit? Yeah, well, women are, we call them Mo sisters, so. Říkáme jim Mo sestry. Mohou se u nás taky zaregistrovat a může podpořit otce, syny, bratry nebo partnery. Je to o tom, že prostě ženy podpoří muže. Co se týče ženských charitativních projektů, tak tam už byla odvedená celkem slušná práce a Mo sestry prostě podpoří muže, všimnou si jejich knírů a zahrnou je láskou. So for the Mo sisters, it's just saying, you know, supporting your Mo bro out there, saying stopping a guy in the street and saying, hey, great moustache for November, and just giving him some love, really, is what we want. Why do you think? Proč si myslíš, že se vlastně Movember stal tolik populární? Popular among people. I think every guy out there. Myslím, že každý chlap si vždycky přál vlastně mít kníra a ženy zase chtějí vidět chlápky s knírem. Sice je to jenom na těch 30 dní, ale je to pro dobrou věc. You know, 30 days, that's it. It's here and it's gone, and it's for a great cause, so why not? A poslední věc, máš nějaký vzkaz pro české muže, proč by se měli připojit k Movembru? Definitely, I mean, you know, it's about growing a mustache, having fun. Jasně, je to o tom nosit knír a užívat si srandu. Je to o tom vídat se s mou bratry, holkám se to taky tak nějak líbí. Je to pro dobrou věc, je to jenom na měsíc, takže zkrátka si to užijte a zaregistrujte se. 30 days, have some fun, rock it out and register at Movember. Thank you very much. Sami jste to slyšeli, takže pokud jste vždycky toužili po kníru, tak během listopadu máte tu příležitost, můžete si nechat narůst knír všech tvarů i velikosti a ještě tím podpoříte dobrou věc, takže knírům zdar. Prostějov, Galerie Rubikon, Emma Strncová, výtvarnice, a Bronislava Poločková, doufám, teď konečně na telefonu. Dobré odpoledne. Dobré odpoledne. Tak to jsem rád, že vás slyším. Můžete nám stručně představit osobnost Emmy Srncové? Tak Emma Srncová je velmi známá česká naivní malířka. Já myslím, že jí ani není
potřeba zvlášť představovat. Emma letos oslavila své 70. narozeniny v srpnu. V Průhonicích měla několika měsíční velkou výstavu 99 originálů. V podstatě Emma nerada prodává obrazy a naše galerie je poctěna tím, že máme dokonce dva prodejní originály, kromě litografií. Takže tolik krátce o Emě. Prozraďte, co všechno na výstavě bude k vidění, kromě těch dvou prodejních originálů. Je to průřez její tvorbou? Tak v podstatě Olomoučané budou moci vidět všechny její litografie. Je to přes 40 kusů litografií a také představí první díla své dcery Báry, která jde ve šlep jejich matky a také začala před několika lety malovat a celkem se jí daří. Takže kromě Emmy uvidíme také pár litografií Báry Srncové. No, mně nezbývá, paní Paučková, než vám poděkovat. Děkuju za to, že se nám podařilo konečně spolu spojit. Mějte se krásně, ať se vydaří vernisáž i samotná výstava. Děkuju, já bych ještě uvedla. Tak a to je úplně z dnešního velmi náročného City Cocktailu všechno. Doufejme, že během odpoledne a večera šotka vyženeme a zítra ten City Cocktail bude o něco klidnější. Ale aspoň jste se třeba dobře pobavili. Mějte se krásně a uvidíme se zase zítra ve 4 hodiny.